zvláštní věci. What? To si děláš ne? Takže čus lidi, já vás vítám u nového videjka a dneska nás čeká další průzkum. Dnešní díl bude tak trošku paranormální, ale to vy máte rádi. Chystáme se do opuštěného baráku, který se nachází hluboko v lese a ke všemu tento dům má opravdu temnou historii. Žil v něm jeden vrah, který má na svědomí 3 oběti a v domě by se snad měly i nacházet těla jeho zesnulé rodiny a měla by tam probíhat i nějaká paranormální aktivita, takže to jdem prošetřit, jsem na to fakt zvědavý. Mimo jiné jsem udělal na mém kanále trošku změny, upravil jsem název, takže můj kanál se jmenuje nově Lukyho průzkumy. Pokud ještě neodebíráš, koukej to napravit, ať ti neunikne žádný nový videjko. A to bude vše k úvodu a my jdeme rovnou na věc, takže zatím čus. Takže lidičky, jsme právě na cestě. Na dnešní díl se opravdu moc těším. Tady to místo má opravdu temnou historii a mám z toho fakt takový smíšený pocity. Doufám, že tam na nás nic nevyskočí. Ten barák je fakt skutečně temný a prostě na tady těch průzkumách mě prostě baví ta atmosféra a takový ten adrenalin. Já nevím prostě, jak to mám popsat. Někdo si třeba může říct jenom do nějakého opuštěného baráku nebo na nějaký opuštěný místo, co na tom je, ale schválně si to zkuste někdy jít na takové místo, co tam budete reálně zažívat. Je to prostě fakt jako zajímavý a pomalu se blížíme k místu, kde vlastně odstavíme auto a pak to bude ještě nějaký kus lesem, takže se vám ozvu až z toho místa, takže do té doby čus. Takže jsme kousek od místa, vlastně přibližně asi tak 500 metrů tady tím lesem je ten opuštěný dům, kam razíme. Museli jsme nechat tady auto na takový plňačce, tak se tady vydrží a jdeme se tam teda podívat, no. Jsem na to fakt zvědavý, doufám, že tam trefíme, protože to je fakt takový zapadlý a let's go, jdeme na to. Takže lidičky, jsme právě na místě. Ublížím tady situaci, jak to tady vypadá. Ten barák vypadá prostě fucking úplně temně jak prase. Mám z toho takový docela divný pocit. A dneska tady nejsem sám. Serža nemohl, ani Alex nemohl, ale našla se třetí osoba, která byla fakt odvážná a cením její odvahu. A je to nikdo jiný než Verča. Takže Verunko, všichni tě tady zdravíme a obdivujeme tvoji odvahu. Jak se cítíš na dnešní průzkum? Načata. Zase, úplně načata. A má ráda kluky, mourovatý, ne? Takže jsme právě, přátelé, tady. A vypadá to tady skutečně děsivě. Verča má z toho normálně divný pocit a vůbec se jí nedivím. Podívejte, tady zrcadlo. Klasika. Zrcadlo nesmí chybět žádný videu. Tady se doslova normálně zastavil čas. Reálně, jestli se tady teď něco pohne, tak to bude fakt zajímavý. Tak to je masakr, přátelé, vidíte to? Wow, to houpací křeslo je fakt děsivý. To je fakt děsivý. Ty skleničky. What the fuck? Vidíte ty skleničky? To je, kdyby si tady normálně... Kdyby si tady někdo nalival víno ještě nedávno. Wow.
všude nějaký kamínka. Tady ten barák vám říkám, že je fakt děsivý. To je masakr. Podívejte. Jsou tady normálně i fotky. Ale hodně starý černobílý fotky. To je masec. A dokonce tady jsou i úmrtní listy. Cože? Podívejte. Tak to je masakr. Na takovýmhle urbexu jsem asi ještě jakože nebyl. Co jsi našla? Tak to je fakt bizar, přátelé. Tady je normálně fotka s takovým mrtvým člověkem. Co tam je? Z té fotky to není úplně tak poznat, ale jako mazec. A je docela fakt mě zarazilo, jakože tady ty fotky. I ten deník, nebo co to je jak vyloženě nějaký deník, viď? Viď? Zpátky do minulosti. To je taky pohoda. Všude jsou normálně vystavený fotky, kde jsou prostě mrtví lidi, anebo jsou v rakvi. Tady máme zrcadlí oko, kastroly. Mně se to ani upřímně nechce ani moc jako číst. Podívej, ale to je německy. To je německy. Tady ta fotka je ale fakt bizár. Podívejte, to je fakt bizár, tady ta fotka. Takže se jdeme podívat dál. Ta kuchyňka, tyjo, tak to je taky mazec. Wow. Co, Verčo, jaký z toho máš pocit? Já šílen. Já čekám, kdy přijde démon. Ještě jednou? Já čekám, kdy přijde démon. Kdy přijde démon. Když se to tady začne hejbat nebo něco. What? Tamhle něco bylo. Nebo se mi to zdálo, nevím. Ale přesně takovou lavici jsme taky měli, to je podobnou teda. Ale nepřivolávej to, žádný telefony tady snad zvonit nebudou. Wow. Tak ta kuchyňka je fakt masakr. To je fakt mazec tady. Tady nějaká stříkačka. Těch věcí tady je fakt jako kotel. Wow. Jako upřímně v podobně děsivým objektu jsem asi ještě jako byl, ale zase to byl úplně jako jiný styl toho objektu. Tady to prostě, když víte něco prostě trošku o té historii, přijdete sem, vidíte tady fotky prostě mrtvých lidí. Právě, že to je tady takhle vysázený, to je úplně jako nejvíc jako mazec. Ta pec, ne. Tak to je úlet. Wow. No nic, přátelé, jdem se podívat ještě do druhého patra. Ale asi než půjdeme do druhého patra, tak se podíváme ještě tamhle rovně. Co to je? Co? Nevím, co to je. Já jsem se že jsi našla nějaký něco. Jdem se podívat ještě takhle rovně teda. Tam je koupelna. Tady je nějaký další kumbálek. OK. Jdeme se tady do té koupelny. A zase už po druhý, když jsem na takovémhle místě, kde jsou údajně nějaký entity,
tak mi jako trošku blbne ostření. Což jako je fakt masakr, protože to jako se tady u té kamery fakt nestává prostě. Wow. Co tady ten kumbálek? Nejdeš tam beze mě? Wow. Tam se nechce ani mě upřímně. Ani ne, takže bych se tolik bál, ale vzhledem jako k té dostupnosti jsem úplně fresh oblečený dneska na to. Čekal jsem, že to bude ještě trošku ten přístup tady k tomu baráku jiný, a ne, že budu úplně se smahlej od kopřiv, co jsou tady. Wow, tyhle, tak to je hodně temnota tady to. Ty máme vlastně nějaký starý hadry. Tyhle, tak tady to je opravdu dům hrůzy. Už jedno video, jestli pamatujete, jsem měl. Fuj, ta panenka tamhle, to je odporný. Vidíte to? Koukej. Tamhle normálně vzadu je pověšená nějaká nechutná panenka. Fuj, tak to mě normálně teď trošku zamrzilo. Kde jsem to skončil? Už jedno video s názvem Dům hrůzy jsem měl. Bylo to tam fakt strašidelný, ale tady to je ještě trošku jiný level. Hlavně ty věci prostě fakt jako starý a... Fuj, teď jsem se lek, ten mobil ne, úplně jak zazvonil, tak jsem se fakt lek. Ale zároveň to prostě mám rád, tady ten adrenalin, no. Wow. Přátelé, s vámi napište do komentů, co si myslíte o té panence, ale za mě to je jako fakt jako creepy. Wow, tam nějaká půda. Ale tady ta panenka. Jako sahat na to fakt nebudu, jo, ale... A tamhle jsou nějaký svíčky na stole, tam se podíváme ještě, ale... Ty bláho. Tady to je ale fakt jako masakr. Wow, tak tady to je dobrá bída. Vidíš to křeslo? To je z nějakého filmu, tyhle, kdyby na tom někdo seděl jenom. A tady ty svíčky, ne? Co tady dělají sakra takhle ty svíčky? Děláš si srandu? Tady jsou normálně urny. Wow. Já nechci říkat wow, jo, to je síla zvyku, ale... Takže reálně tady v tom baráku jsou prostě mrtví lidi. A tady jsou svíčky, přátelé. A tady to na mě fakt působí. Jako... Kdyby tady prostě takhle někdo seděl. No. A smutnil úplně, víš, jakože... Fuj, jako mám tady z toho fakt jako zvláštní pocit. Jak z mých videí víte, tak asi už jste věděli, co jsem navštívil a nenavštívil. A všude to na mě nějakou energii působilo, ale tady mám normálně takový mravenční po zádech. To je úlet, jako. To je fakt úlet. Jako ty urny, to je mazec. Takže, podíváme se dál. Mhm. Je to tak, no. Normálně jsem myslel, že tady v tom jsou zuby. Ale zuby to nejsou. No nic, podíváme se tady ještě na tu půdu.
Ta televize je fakt skutečně asi hodně stará. Jaká? Tady ta kabela. To fakt netuším, ale já prostě do toho nechci ani šahat. Věřím tomu, ale co v ní je, se dneska nedozvíme. No, takže jakože fakt úletek. Úletík tady to místo. Už se začíná stmívat a my tady z toho máme jako fakt čím tím větší jako horší pocit. Tady jsou dokonce nějaký kapačky na krev. Takže lidičky, slyšeli jsme tady fakt dost divný zvuky a máme z toho fakt hodně blbej pocit. Mě to jako... Mě to ani zase tak jako děsí mě to, ale Verča je úplně hotová jako. Fakt jsme tady slyšeli divný, hlavně nahoře a takhle byly nějaký kroky. Děláš si pravdu. Oh my god, já ti říkám, já odcházím. Ta rána byla jako fakt děsivá. Co to bylo? A už to poje kolikátý, já ti říkám, že tady jsou démoni, prostě v těch urnách. Tady, a co to bylo? Ze srandy, koukej na to, tady je fotka těch dvou, já jsem ji měla v ruce. Já to nechci ani vidět. Co je nahoře. Já to nechci vidět, ani mi to neukazuj. Ale měla jsem ji v ruce. Ale já myslím, že je prostě nejlepší jako čas jít. OK lidičky, takže slunko nám zapadá a my jsme se právě rozhodli už jako opustit tady ten objekt, jelikož ta aktivita, nebo co to tady je, myši, nebo nevím, ale prostě se tady normálně fakt jako dějou fakt zvláštní věci. What? To si děláš ne? Takže mě to trošku mrzí, ale bohužel jsem musel udělat zbabělý úprk, jelikož jsem se, přiznávám, trošku lek. Nevím, já to do toho videa dám, jako jestli co nejvíc, aby to tam bylo vidět, ale za mnou se reálně jako začalo hýbat křeslo a prostě jsem zdrhnul. Prostě jako, nevím no, prostě jsem zdrhnul a už se tam asi jako zatím teď momentálně nechystám. Verča je tady celou dobu venku, protože ta byla posrná, už když jsem vlastně dotáčel tady ten závěr tady, tak už byla venku a prostě to nějak nedává, no. Ale odvážná si byla. Odvážná byla. No nic přátelé, tak to tady opouštíme a přejeme tady těm duším rozhodně klid a omlouváme se, že jsme vám tady nerušili váš domov. A s váma se taky loučím. Jestli se vám moje videjko líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like, odběr, však to znáte. A uvidíme se u další prozkoumávačky. Buď to bude taková paranormální, nebo jakákoliv jiná. Lidičky, já už jdu. Loučím se s váma zatím. Čus.